Takže čus lidi, já vás se Skyprem vítám u dalšího dílu. A nevím ani co jo, vím, jsme se teď domluvali, co budeme dělat. A v tomhle díle bychom si chtěli za prvý postavit jezírko. Hele, nějak se ti tu zůstaly dveře. Postavit jezírko, počkat. Jo, tady je F1, jsem ji nemohl najít. Postavit jezírko a voenchantit si všechny ty věci, protože jak vidíte máme 90 levelů, Pemelich má 52. 53. 53 už. Jo, já jsem chvíli farmil tady. No, jo. Ještě co se od minula změnilo, já nevím jestli to tady minule bylo, tak je tady takhle udělaná ta farma na chvíli. No, ještě jsem tam dodělal ten piston na zavírání, otevírání. Takhle. No. A je to prostě ta Ježíškova farma. No. Jako jí má Ježíšek, tak. Jo, přesně tak. A ještě ryby pak uděláme. No, ryby budou, ty uděláme, až budeme mít to jezírko, že jo? No, však jo. Tady máme Dragon Egg, to jste možná už viděli. To teď nevím, jestli jsem to, jestli to bylo v záznamu nebo ne. No, začínali jsme tím dneska. No, ale to jo, ale já myslím, jako, jestli to bylo ještě minule v záznamu. Jo, minule. A my jsme, dneska jsme měli tak krátkou školu, že to Pemel doma nechal kopat, že si zatížil myš, takže tady máme ještě miliony pickaxů, ale kromě toho tady máme taky, no, kde to je, tamhle, takovýhle koblu, který asi už v životě nepoužijem, ale máme v plánu offscreen tady vyměnit všude podlahu, protože ten kobl je prostě hnus. Předělat ještě z mosty, aby byly bezpečnější. Jo. Když se to někomu lagne, tak aby nepadal dolů. Což se mi stalo hodněkrát. To je prostě všechno možný tady kolem toho. A teda v tomhle díle, teda já ho začnu enchantěním a Pema zatím začne dělat asi to jezírko, co? No a kde ho uděláme? To musíme vymyslet. Ale já nevím, já bych ho udělal třeba tady. Čekej, kde? Že bych měl výhled z balkonku přímo na jezírko. Jo, to je dobrý nápad, ale udělám to na druhé straně, abych ten výhled měl já. Ale ne, tam to bude takový hrozně moc špatný. A tam je totiž málo místa na to. Jak velký ho uděláme? Takový menší, jako já nevím. Kdyby to byl obdélník, tak řekněme, já nevím, 20. 20 prý menší. To ne, to je moc. Tak 15 na 10. Okej. Okay. A samozřejmě, víš jak ho udělat, že aby se, jsme tam neměli proudy jako house na skybloku, že jo? Nevím. No prostě nejdřív ho uděláš jenom jedno políčko hluboký a pak ho teprve naplníš vodou a pak ho teprve prohloubíš, že jo? Jo, okej. Okay. Protože ho nechceme mít zase jenom jedno políčko hluboký, ale a budou se tam pak spawnovat skvědi? Jo, budou. Kromě toho máme spawn na skvěda. Jo, to je. A udělej to tak, aby se z toho balkonu dalo do toho jezírka skočit. To by mohlo být zajímavý. Bych to měl jako na Spiritcraftu, tam jsem si udělal bazének, takhle hezky pod okýnkem. Takže vždycky skáču. Kráva na střeše už tam není. Jo, už tam zase není. Jo, a já jsem chtěl teda enchantit. Takže vezmu si diamanty. Jo, kromě toho máme těch diamantů víc, protože Pem si je zapomněl o sebe v inventáři, když já jsem se koukal. Tak truhle. V truhle? No, u sebe v truhle v pokoji jsem je měl. Aha, ty máš v pokoji truhlu, já tam nemám nic. Jo. Já v pokoji nemám vlastně nic, jenom postel. A tam mám i spawn dokonce. To já ne. To já, já ho mám na tom bedroku, já jsem se ho tam nechal, protože se mi tam líbil. No. Ne, nechci hoe. Chci lopatku. Ne, já udělal dvě. No a je. Šikovnej. No to nevadí, to nevadí. Už nejsou styky. Jsem se leknul, jak začalo pršet, že padám dolů, ne? A ještě sekírku, na to mi chybí ještě jeden diamant. Kolik to bude hluboký ten tvůj bazén?
Tak já nevím, tři v nejhlubším místě bych řekl. Bych to udělal všude stejně hluboký teda. Ne, tak jako ne bazén, že to má být jakoby jezero, že jo, aby to nebyl obdélník prostě. No takhle, kurva, já jsem udělal obdélník. No tak ten potřebuješ na takovou jakoby základní kostru, že jo, ale. Tak počkej, já mám si, tady jsou tyhle čtyři truhly. Jsem ani nevěděl. Já jsem to věděl. Já ne. Tak já jdu enchantit. Tak běž. Máme tady teda těch knihoven takhle jako pomálu, ale to nám stačí, že jo. Tak, lopatku chceme tak na kolik levelu, myslíš? Kolik máš? Já mám 90. A na nejvíc bych si chtěl enchantit krumpáč nebo meč. Já si pak pokusím si udělat looting meč. Tak já dám na 15 lopatku. Jop. Jo, klidně, je to jedno. Efficiency 2. Kvalitní. Sekirku taky tak, hele, rovno 15 mi vypadlo. Taky efficiency 2. Kolik jste říkal hluboký? 3, jo? 3 v nejhlubším místě, že jo. A diamant a krumpáč chci víc. Ten chci hodně. A no tak padni vysoký level. Aspoň 20. Tam máš málo knihoven. Já vím. No tak máme krumpáč Unbreaking 3. Okay. Diamantovej? No. No, aspoň nám dlouho vydrží. To máme tak navždycky už. Pokud s ním nikdo nespadne. No. Počkej, a kde máme ten... Když jsme to měli jeden diamantový krumpáč, ne? Ten mám u sebe. Ten máš u sebe, dobrý. Jsem se lek. A teďka ještě brnko, ale to nebudu brát diamantový, to si uděláme železný. Na to enchantění, že jo? Máme enchanti taky všechny části brnka. Jo. Ono to něco enchanti. Takže boty. Chestplate o enchantím ten, co mám na sobě. Klidně. Čepičku. A kalhoty. Abychom to nevyplejtovali zas tak moc. Máme ještě 50 železa. Super. Dám si svůj diamantový chestplate. Ty já už mám jenom 37 levelů. Tak to abych začal tak jako jenom trochu ty enchanty. Tak nejdřív tohle, 8. Tak 8. Hej, dobrý, na to, že 8 level, tak mám projectile protection 2 a aqua affinity 1. To jde. Kalhoty. 9. Projectile Protection 3. Takový laker, ty vole. Boty. Feather Falling 2. Si jáš kozy, ne? Ne. Teďka chci 12. level, protože mi jich zbylo 12. Tady, 12. Protection 2. A ty máš ještě 52, že jo? Levelu. 3. No, 3, no. Počkej, jak to mám udělat, to jezírko? No, já nevím. Prostě jako takový jakoby zaoblený rohy, že jo, aby to byl takový jakože řekněme ovál. Jakoby ovál, že jo, a... Hele, čum na mě. Na moje brnko. Pěkný. Se úplně světýlkuju. Takhle jsi to myslel s tím zaobleným rohem. No, nějak tak. Prostě aby to vypadalo jako jezero, že jo. Protože oni tam ještě, že jo, ten úkol je postav malé jezero, ne malý bazén. Mhm. A jako, že jo, aby to stejně jako normální jezero, že jo, aby se to směrem k prostředku, aby se to jakože snižovalo. Nebo prohlubovalo takhle. OK. To jsem ti dal úkol, tyjo. No chci, vole. Já si vezmu jeden z diamantových mečů Sharpness 1 a půjdu ještě nafarmit trošku, aspoň abych... No, to asi moc toho nenafarmím, ale
Aspoň ukážu, jo, já už jsem to vlastně minule ukazoval, jak to funguje, co? Takže bych teďka úplně nemusel. No, tak pozdě. Právě jsem zničil všechny torče. Mám jich 5, tak mám všechny. A co já bych teda, kromě toho, že tady budu komandovat Pemla, tak co bych tak měl... Nebude, nebude. Co? Nebudeš. Proč? A proč bys měl? Protože se mě pořád na něco ptáš. Tak mi budeš odpovídat, no. No. A ne mě komandovat. Pojď sem, pavouku. Pavouku. Jseš tam nějaký buglej. Tak takhle. Kripřeti sem taky pojď. Pojď sem. Ještě jednu. A končíš. Už to nic není, tak se na to vykašlu. Jsem to moc nenafarmil. Celý jeden level. A kašlu tolik? Na to. No. A skoro druhej. Nebo teda já jsem nafarmil akorát tak ten jeden. A předtím jsem ten jeden jakoby měl hotovej. Takže si zase hodím tady sem tohle. A kouknu se zase do našich challengeů, co všechno nám ještě zbývá. A kam to běžím do háje? A chtěl jsem si vzít něco k jídlu. Kouknu do našich mocných challengeů. A popřemýšlím, co bychom ještě mohli udělat. Takže tady si vyhodím challenge. A jo, rozmnožit zvířata, abychom měli od každého 10. Tak to určitě bude úkol dneška. Potřebujeme taky 10 ocelotů. Hele, oceloti se dají normálně jako množit tím. Rybama. Vždyť rybama z nich uděláš kočky. No a když jsou ochočený, tak je můžeš množit rybama. No jasný, to vím. Ale tady je, abychom měli 10 ocelotů, ne 10 koček. Je to to samý, vole. Akorát jedno je ochočený a jedno ne. No jasný. To ocelot. Jasný, no, ale tak tady v těch challengech je získat jednu kočku, ale mít 10 ocelotů. Já v tom nevidím rozdíl. Tak fajn, no, nevadí. Jo, chtěl jsem si vzít ten wheat a jít to tam pomnožit. Tak, máme taky hodně wheatu, protože Pemel tady řádil. Offscreen. A já se jdu. Já jdu namnožit zvířata. To vypadalo hnusně, jak se to otevřelo přesně ve chvíli, kdy jsem na to naskakoval. Tyjo, nám se to sem nebude vejít. Nebude vejít určitě. Ty kráso. Halus. Tak počkat. Potřebujeme na něco ty zvířata kromě toho challenge? Ne. Tak to je dobře, protože to zvíře, který už budu mít namnožený na cílený počet, tak také pozabijem, protože mě to docela štvou. Dát si zvířátka, ty vole. No, tady poberu všechny vajíčka. Ty vole, tady je těch slepic hrozně moc. Ná, tady jde všechno ke mně. Jedna kráva, druhá kráva, pojď sem, ty krávo. Ne, já jsem trefil ovci. Ah. Prase. Jož už těch slepic. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, no těch je přes 10. Takže slepice končej. Je, malá ovce. Slepice právě umřela. Další slepice právě umřela.
Další. Ježiš, z těch je XPček, tyjo, že by to jeden neřek. No, můžeme farmit takhle XPčka. No. Tak. Je tady to malý krávátko. To je vtipný. Vybíjím tu havěť, která si říká slepice. No, oni si tak neříkají, my tak říkáme. To je jedno. Už je to poslední jedna. A já nechci trefit tamhle to ovčátko. Dobrý. Jo, takže těch slepic bylo minimálně 11. Protože mám... Jež to je vtipný, jak když to ovčátko jí tu trávu, tak jak má tu hlavu zabořenou ve svých nohách. Tady je ještě jedna slepice. Na co Skipper nemyslí? Já na to nemyslel, já to viděl. Je, já jsem to naspawnil další slepici. Z vajíček. Proč je zabíjíš? Já jsem ji naspawnil omylem. Čo omylem? Já jsem ji chtěl zahodit. Nebyl tam úkol udělat to, že jo? Dort. Shit. Jsi jako zabil všechny, ty vole? Jo. Jsi kouký. Proč ty vole kurva zabíš všechny? Ještě jsem ti to říkal. Já ti nevnímám, že jo? Já stavím. To je hele, nebo jestli možná třeba nemáme doma nějaký vajíčka. No to doufej, ale myslím si, že ne. No a i kdyby jo, tak se mi určitě podle zákonu schválnosti nenaspawněj. Ty jo, já jsem vůl. Ty jsi debil. No máme jedno. No jedno, no jo. Tak doufej, že se ti hoď to do té farmy a doufej, že se ti z toho narodí a z těch vajíček, co snese, se narodí další. No, už jsem ho hodil. Ty jsi debil. Prd. Do háje. Proč ty vole, proč kurva? Jsem debil. Je tady Creeper. Co tam dělá Creeper? Pomoc, dělej, už je tady. Já už jdu. Je, to je hezký jezírko. Nej, zabij ho. Jeře ti vybouchne. Ty vole, kam kurva letěl? Ty na tom meči máš knockback? Ne, jenom sharpness jedna. Okej, no, tak já to jdu prosto snížit. Jo. A jako, je to pěkný jezírko, moc pěkný. No, ujde, no. Pane bože, jak to uděláme s těma slepicema? No nijak, vole, si je v kurva všechny zabil. Ale nějak ten úkol udělat musíme. Nedá vysvětlit jak, vole, když se zabil. Givneme si jedno vajíčko. Ne, to je blbost. No, spawn no, vajíčko. Je... Givneme, no, ale na mě to není. Já nečítuju, to teď. Tak my se vám omlouváme, hrozně moc. Ale na splnění úkolu je to tak moc potřebný, protože jsem blbec, tak je to tak moc potřebný, že musíme si naspawnit jednu slepici. A s tou už to pak se zvládne. Takže... Akorát si na serveru negivneš to vajíčko, protože toho nemám ani v too many items. Až na to, že v kreativ inventáři je. No jo, furt zapomínám na debilní kreativ. Hele, nahoď mi ho, já nemůžu. Prosím. Jo, dík. Demence! Já si ho dneska nemůžu, ty vole.
že máš. Ti sa zvypnú, kreatív. Hodne moc fail. Z čeho mám udělat dno? Z kablu. Tak z kablu. A nevím, z čeho mám udělat teda. Z hlíny nemáme za stolik. To bych ještě pro ně musel dojít. No, hlínu nemám žádnou už. Tak já to udělám ze stonu. Forever alone. Na to se jako čekal. Co já vím? On by určitě umřel. Bych radši ještě bej tebou nedělal. OK. Ne.